Recording začíná, máme Not So Hard. 47 modulů, 60 minut. Trrra. Je to tady. Stage 1. Je 9. Máme dvě v jednom. Lit car. Unlit clear. Parallel serial plate. Empty plate. Quebec India 2. Zulu Charlie 6. Black Hole Digit, when you're ready. 3. Okay. Londra 95. Normální tumble dry. No steam a short cycle. Stage 2 je 9, klaxon tuta. Jo, to je nejlepší, když za tuta na Londry. Jo. A nesudím forget me not. Dobře, uděj. A pak si můžeš připravit třeba algebru. První je green na amnížu. Tak, okay. Ok, druhý digit je 1. Díkuji. První ten equation. Ano, je 6 minus x-ray. Orange je další. Orange je další barva. Yep. Jedna na algebru. X lomeno 5 minus y. Nula. X je 5, y je 1, lol. 3x minus zlomek 2 plus y lomeno 10 a to se rovná z lomeno 4 minus Charlie. Mm-hmm. Stage 2 byla 9, stage 3 je 3 a extended je další. Ne, počkej, okay. 3 je 3, extended je na klaxonu nebo ne? Ano je, ano je. Extended password je na klaxonu. Extended password. Nifty jsou co? Nifty, to je ta sekvence, chceš jí? Jo, a red by the way, si zapiš první. Jo, mám ne, že? Takže 8, 3, 4, 7, 2, 0, 9, 1, 5, 6. Děkuju. A Black Hole Digit druhý, poprosím potom. Druhý? Ne, třetí. Třetí je 4. Stage 4 je 5. Black Hole nebyla? Ne. No co, ale nedalo. Tvoje Charlie je minus 4,45. Minus 4,45. Jo, to je solve. Stage 5 je 5. Nice. Shapeshift je flat ticket. A druhý? Je round flat. A color flash je green. A amnesia je blue. Ty vole. Color flash je green teda říkáš. Ano. To je same words different color, myslím. Ještě tam nejsem, ale... Jako po sobě hned. Yep, same words different color. No. Řekni jo. Ty vole! Okay. Magenta jako slovo minimálně třikrát. Ne. To znamená, že mačkáš yes na jakýmkoliv meči. To je solve. Stage 6 je 2. A nebylo to? Ne, nebylo. To
Double Color Flash. Jinak Blue Amnesia máš, že tu poslední? Myslím, že jo. Ano, dobrý. Flat ticket. Další Amnesia je Red, promiň. Jo. Flat ticket se rovná point point. Stage 6 byla 6, stage 7 je 7. Bez klaxonů. Stage 8 je 2 a binary puzzle je v klaxonu. Stage 8 je 2. To znamená, že binary puzzle. November by měl být tvůj klaxon. Algebra second equation bylo... X lomeno 5 minus jenky. Říkáš november, jo? November by měl být tvůj klaxon. Stage 9 je 9, nice. Amnesia je blue. Amnesia je blue, okej. Okay. Dám ti za chvilku druhý shapeshift. Jo, máš když tak not na bitwise. Negging jsou display, že? Jo. Round ticket. Je tvoj round ticket, je ten druhý. Round, ale ticket. To solve. Stage 10 je 2. Dobrá práce. Co když jsme udělali? Puzzle Talk. Myslím, že se to tak jmenuje. Takový ten... Yep. Vypadá to jak Charlie, který je otočený o... 135 stupňů. Clockwise. To znamená, okay. Je to bottom Jdeme left, tam, je ta díra. Potom to vypadá jak kdyby... A je to normálně jak kdyby Charlie, že tady je asi pět takových stejně, nebo tři minimálně. A takový špičatý nahoře a dole. Další Amnesia Red. Amnesia Red, výborně. Má jak kdyby top left a bottom right je pravý úhel, nebo ne? Ano, top left a bottom right je normálně pravý úhel vyplněný. Dobře, dál. Druhé je vypadá jak brána. Jak kdyby tam byl shapeshift, to černé je shapeshift vevnitř, která nahoře je point a dole je flat. Nahoře. Ano, je to jak kdyby průchod, jak kdyby brána, že ti můžeš projít, s tím, že dole je to jako díra a je to jak kdyby to byl flat a nahoře point. Další je čtverec, který má uprostřed, to nemůže být. Uprostřed mezeru. Jakože ne full čtverec, ale má uprostřed čtverec vykousek. Ne, to nemůže být to první. Ok, tak to první překoukni. Možná to bude U. Ok, říkal jsi to třetí čtverec prostě? Ano, to páté je taky čtverec, akorát ten černý čtverec. Jo, a to poslední je takový divný... Oh. Kinda Charlie? To čtvrtý vypadá jak taková hvězdice. No, to je. Čtvrtý je jak kdyby, ano. Prostě trojka. Na trojce to zmačkej. Trojka byla, last digit, jo? Uvidíme, jo. A green máš na amnížu. Stage 11 je 8. Shapeshift first initial. Flat ticket. Děkuju. Okej. Okay. Můžeš si připravit creation, I guess? A jo, a máš to not, že jo? To not jsem jo, a já dělám to not teďka. A je tu i blind alley. Já jdu dělat Aztec. Díky. Okay. Wow, ne, přepočítal jsem se své, budu potřebovat pomoct. Amnesia blue. Jo. Yeah. Bet. Pojď. Můžu submitovat? Ano. Takže bottom middle je blind alley.
Stage 12 je taky 8. Tvůj bitwise je 1-0-1-1. Ano. 1-1-0-0. Jo, to je dobře. Stage 12, stage 13 je 9. Amnesia je green. Další sedmička. Amnesia je green, ok. A creation potřebuju vědět víc. Jo, sorry. Earth, top right, takže počasí je meteorik. Meteor, Earth, top right. Uh-huh. Má 3, což je mushroom. Můžeš udělat life a říct mi. Ano, druhé počasí je wind. Třetí uh-huh. počasí je meteorik. Čtvrté počasí je rain. A co dál? Water life, ale vzhledem k tomu, že máme ano, rain, takže fire life. Fire life. Ano, páté počasí je clear. A to je earth weeds. Stage 14 je 7, dobrá práce. Pojďme udělat tu crystal maze, jenom mě nestresuje a tvoje amnesia je orange. Okay. Industrial. Whisky Tango. Yep. November Romeo. Yep. X-ray 24. No, sorry, ne. X-ray 8. Yep. Je to 0. Ano, děkuju. To další už můžeme se vykašlat, já to v 10 dám. Můžeš yep. Neutralization je 15 blue. Tak yep. For now. Pistol asi nechceš. Nifty je zase sequence, že? Jo. Yep. Můžeš mě říct, prosím? 8, 3, 4, 7, 2, 0, 2, 1, 5, 6. Díky. Teď musím dát pozor na ten submit. KOH je 19, že? No. I guess. To nemám tušení. Či jenom zkouším. A green je amnesia? Mhm. Tohle binary fujky. Třicet děláno pěti, ne, šest, že? Jo, šest, dobrý. Stage 15 je 6. Jo. Color Flash Last byla co? Green, mám tvoji neutralizaci. Ano. Je to KOH Red 9. KOH Red 9, ESO, stage 16 je 6, Reverse Morse, Orange Moon, Blue Tunnel, Purple Moon, Blue Hooks, Orange Hooks, and Orange Tunnel. Mm-hmm. Amnesia je Blue. Jasný, dobře. Takže Romeo, co jde dáš dát? Tom Break, že samozřejmě. Ano, já vím. Oscar, dash. 2, Dodo dash. Ano. Alpha, Dodo dash. Ano, nemusíš říkat ty. Golf. Echo. Dobře, pravá strana. Blue Hooks, Green Moon, Orange Moon, Orange Moon znovu, Purple Hooks, Orange Tunnel. Alpha, Green Moon, Charlie, Romeo, znovu Romeo, potom 5. A mně, že je Green? Máš tu 5? Ano. A poslední je Orange Tunnel, což je Echo. Připrav se na catchphrase, stage 17 je 7. A creation, třetí den. Meteor. Děkuju. Tak catchphrase, co potřebuješ vědět? Reading order, jak jdou ty barvy. Orange, blue, green, green. Nevím, co je na suvenír. Nic. Jdu udělat crystal. To rychle, protože tohle.
interaktivní. Dobrý, už to mám. Okay, zmáčkej ten blue pen leg, nebo bude last digit 8. Stage 18 je 8, amnesia je red, color byla blue na tamté a říkala z blue, když bude... Na neutralization, takže dan. 8, když blue, jo? Jo, zmáčkni blue panel to právě, když bude last digit 8. Jasně. Neutralization to můžeš smazat, stage 18 je 8, jo. Jsem říkal. Mhm. Ano, zmizela. A je za ním. Výborně. Ano, dobrý. Nebyl top left, propeller, byl bottom right, ne. Mačkáš jakýkoliv green panel, ne, mačkej ten bottom right, jakmile bude last digit 7. Bottom right, když bude last digit 7, dobře. Ano, už je pryč. Potom ten bottom left, green, jakmile bude 1. Jsem mohl stihnout, ale nechtěl jsem to klačovat. V pohodě. Pak ten poslední, jak bude 3. Díky, já ti dám orange arrows a budu swapovat up, left, up, left, left, up, ne, ne, up. Neswapuj. Okay. Protože pro suvenýr. A jo, dobře. Up, left, up, right, left, up, up, left, left, a to je všechno. Stage. Okay. Aha, o to ještě pokračuje ten catchphrase. Aha. Jo, musíš mi dát ty všechny čísla. Dobře. Čísla, ne písmena. Jenom číslo, pět jich je. 5, 5, 5, 7, 6. Řekl jsem to kinda reading order. Jo, zadej 5, 2, 5, 0. 5, 2, 5, 0, submit. Jo. To je solve, stage 19 je 3, dobrá práce. Poslední amnesia blue tu máš, že? Já nevím. Aha, jo, ty nevíš. Asi. Jasně. Nevím, jestli to byla red náhodou. Myslím, že to byla red. A teď těch šipek máš 9, by mělo být. Yep. Poslední amnesia green. A můžeš mě říkat šipky. Tak budu flipovat. Ano, flipuj. Up, left, up, left. Left, up, up, right, left. Děkuji, další stage. Down, right, right, up, down, left, right, down, left, down, down. 11, se nepletu. Mhm. Down, right, right, down. Down, left, right, up. Left, down, down. Děkuji, a poslední stage. Up, right, left, up, left, up, left, right, left, down, right, up. 12. Okay. Up, right, left, down. Left, up, left, left. Left, down, right, down. Solve, stage 19 byla 3, stage 20 je 5, blue je amnesia. Třetí arrow on second stage. Second orange. Stage třetí byla right. Děkuju. Co když jsme udělali, moje, podívej se na radiátor, prosím. Jo. Stage 21 je 4. 21 je 4. Mhm. 15 a 25. To je solve, stage 22 je 0. Zóny. Bez mnohle. Kružnice, která vpravo dole má tečku. Mhm. Pravodolní půlkruh, který má 3 tečky jako na diagonále. Yep. Orange, jem amnesia. Mm-hmm. Normální kružnice, která má jak kdyby high heat, 3 tečky vertikálně. Yep. Levodolní a pravohorní půlkružnice. Ok, to je 2-2-0. Máme 8 kružnice, levou horní, potom pravou horní, pravou dolní, levou dolní. Jak kdyby jsou tam prostě mezery, nahoře, dole, vlevo, vpravo, uprostřed je tečka. Ano. Třetí je vyplněný kruh. Vyplněný kruh. Aha. Jo,
ta čtvrtá je zase ty. Leva dolní a pravo horní. To je 4-2-1. Ano. Máme jak kdyby dva vykřičníky, které se sklání nahoře, se potkávají. Jo. Levo horní a pravo dolní. Pravo horní, tak. High heat. Čtvrtý je zase high heat. Třetí je jak kdyby malý kroužek a ten má nahoře, vlevo dole a vpravo dole tečku. Sorry, já jsem zapomněl, co je ten high heat. Je to kružnice, která má tři vertikální tečky. Tak to mě nesadí ty vykřičníky. Vykřičník je jak kdyby tečka a potom levohorní a potom pravohorní a zase tečka. To je jasný. A to je druhý a třetí jsou ty. Druhý a čtvrtý. A jo, tak to hodně vysvětluje. To je jenom straight line. Amnesia Blue. Stage 23 je 5. Sync. Jsou ty knobs gold plated? Ano. Cold? Hot, cold. Stage 24 je 3. The first decrypted word zóny. Quest. Děkuju. Spelling bee, pojďme. Amnesia je orange. Tak jo, můžu spelling bee? Jo. Sorghum. Sorghum. Yep. Sierra Oscar Romeo Golf Hotel Uniform Mike. Stage 25 je 4. Aha, ta orange, ona dingla, ale už má oranžový čtverec vpravo dole. Jo, tak to už jste submit. Mhm, právě. Ale to na to kašle. Jasně, takže kašlet na to zatím. Dingla, jo, ale. Ano, udělal to ding, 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 ale nevšiml jsem si, že už je vpravo dole čtverec. Takže tu orange, co jsem ti řekl, tak už tam byl. Jo, tak to už potom máme submission, ale... Jasně. Kalendář. Máme April Fool, takže pozor, to bude nějaký unicorn bez tak. Jo, je... První duben a yellow. Left most digit. Ano, a yellow. Jo, oh, sorry, yellow. Což my máme spring, že? Ano. Pořád ještě. Je spring 10. To znamená December 3. To solve, 26 je 8. First character, second message, reverse morse. First character, second message, reverse. First character, blue hooks. Chci jako Romeo, nebo co to je? Já jsem si to myslel. Bylo to alfa, myslím. Alfa. Dobře, díky. Máme tu, jestli chceš to when, tell me when, nebo jak se to jmenuje. Ale nevím, jak to funguje. Oh, to je dobrý point. Na jaké jsme stage? 26, takže 25 solvů. Tak ještě jednu stage a potom to submitneme. Dobře, pojďme bulb. Je white see-through unlit. Nejlíp nic nesolvuji teďka. Ano, nebudu. Unlit, takže unscrew. Máme car, takže I. Musím zapisovat. Říkal z white, takže O, screw. A řekni mi, jaká je. Off. Off, I. Ano, díky, IOI. Stage 27 je 2. LED calendar yellow. Yellow. Díky. Tak jo, můžeme na tu when, tell me when, jestli chceš to. Dobře, tak to zmáčkneš kdykoliv a potom to zmáčkneš po druhé, tam je takový timer. A to ti hned spočítám. Jo, takže to mačkat nemám zatím. Jakmile tam bude 0,9. Takže mačkám velké červené tlačítko kdykoliv a pak 0,9 na tom timeru. Na tom timeru, co tam bude, ano. Dobře. A můžeš si připravit na screams. Jo. To je solve, stage 28 je 8. Yeah. What spelling bee was asked to be spelled? To je Sorghum. The sorghum. Actually, máme podobný. Yeah. Okay. Screams? Yellow, green, yellow. Máme dvě clockwise, jo. Není to ani opposite, ani primary. Ano, ano, není. Že tam bylo něco jiného než yellow, ještě. Ano, máme ještě blue a opposite taky nejsou. Že two clockwise, věřím ti? Ano. A je to orange. pořád dvě clockwise. Pořád dvě clockwise. Yellow.
Bylo adjacent a pak znovu ta zpátky. Jo. Red. Stage 29 je 2. Bulb press is IOI. IOI. Díky. Ježišmarja, divný modul, co neznám, ten nečiné. A ještě Mad Memory, co chceš dřív? Tam není Mad Memory, tam je Horrible. A Horrible Memory, mhm. To mě mrdlo, že to byl Mad. Tak pojďme udělat Horrible, všechno to mě zabere. Jo. 4 display. A pak, co první chceš, barvy? A čísla. 4, 5, 3, 2, 6, 1. Orange, blue, purple, red, magenta, green. Nevím, jak to chcete. Ty to umíš číst dobře. Jo, proto dobře. 3 purple. Display je 1, 1, 5, 2, 4, 6, 3. Orange, pink, magenta, purple, 4, 6, 3. Ne, red, si, blue, orange, green. Orange, magenta, purple. Orange, magenta, purple, red, blue, green. To byla komédie. 2 purple. 29 byla 2, že jo? Stage, další je 1. Máme 6, 5, 1, 3, 2, 4. Red, magenta, orange, blue, purple, green. Výborně. Dva purple. Jedna. Tři, čtyři, pět. Jedna, šest, dva. Purple, magenta, green. Orange, red, blue. Naš pozice. Tři. Znamená jedna orange. To jenom kvůli suveníru? Ne. Jedna? Je na display teda? V tom případě? To stačí. Se tam zobrazí potom. Color that was in the third position at stage 4. To znamená, že green button. Jo. Stage 31, dobrá práce. A connection device? Jo. Sierra no. Tango Sierra 4-3. Počkej, Sierra Tango Sierra 4-3. Z tu Horrible Memory dám níž. A to není pravda. Discord. Je to Discord. To je nejlepší prostě. Ano. 912 6384 Romeo Quebec Charlie Lima Bravo Romeo Whisky. Tak nemám rád ten modul. Já tady mám zajímavé binary puzzle, by the way. OK. Car clear. CR. Connection device. Ano. 4 Charlie Lima Romeo Quebec. Charlie Lima Romeo Quebec. Jo, a 9. A submit to yes, když se dvě digity adapnou na 6. To jsou stage 31 8. Simon screams which stage to adjacent clockwise applicable. First první, and druhá. Second. Jo, díky. Je tady ten velký červený modul, co neznám. Je tady velký otazník. Ten Ars Gautia. A je tam otazník. Ano, je tam nějaký velký otazník bodlákovitý, no. A je tam pentagram vedle. Okay. A takže zmáčkni enter a popiš mi symbol, to bude zajímavý. OK. Outline toho symbolu je vlevo point, vpravo velké round a má to jak kdyby hradby nahoře i dole. Jsou tam jak kdyby dvě hradby a uvnitř jsou různé kolečka, kdyby, je tam počkej. Diamond. Když se podíváš na ty výkusy z těch hradeb, tak v pravém dolním je takovej ten kříž. V pravém dolním je kříž, v pravém horním je kroužek a v těch ostatních nejvíc. Takže zadej uppercase Romeo a potom lowercase alpha uniform Mike. To alpha raum. Uniform Mike. Jo. Raum. Enter? A enter. Ano, další je otazník zase, takže znovu jo, enter. Zase se enter, ano. OK, je to, ježišmarja, vypadá to jak
dvouhlavý dinosaurus, jak kdyby... Je to docela simple, není tam moc line, je to hranaté, jak kdyby, skoro jak houtel, ale trošku takové pokřivené. Vpravo nahoře a vlevo nahoře je jak kdyby malé kolečko uprostřed té outliny, která je uzavřená. Ve všech stran je uzavřená, ale jenom jedna single. Nahoře je kříž, trojitý, jakože má nahoře, vlevo a vpravo to černé a je nahoře Počkej. Uprostřed. Jenom pár line říkáš, jo? Ano, jenom pár line. Je to jak kdyby jedna outlina, potom to má levou dolní nohu, to vypadá jak kdyby klaxon, a nahoře to má kříž. Jinak tam nic není. Ještě dvě kruhy, teda dva kroužky. Snažím najít, jako vidím tady to, co to připomíná. Ano. Zkus to ještě jednou říct, sorry. Ano, je to jak kdyby jeden outline, jak kdyby hranatý, jenom jeden, který vlevo nahoře uprostřed má kroužek malý jak oko a vpravo nahoře taky kroužek jak oko. Vlevo dole z toho vychází jak kdyby taková nožička, taková divná jedna lajna, která tam má jak kdyby klaxon, který směřuje doprava, jak kdyby to troubilo na něco, a je to vlevo dole, úplně v rožku toho modulu, teda jako toho obrázku, a úplně nahoře uprostřed z té outline vychází kříž, který je nahoru. To je všechno, co tam je na tom. Ty vole, to nevím. Klidně jako si můžeme vybrat nějaký point a já ti můžu říkat, kam jdu, jako okolik a tak. Mm-hmm. Dobře, tak vlevo tak nahoře... Tak úplně ten jsi... levej spodní. OK, levý... Říkáš, že tam je velký kříž, jo? Který pointuje doleva. Ne. Ne, jako když jsem vlevo dole... Ne. Vlevo dole je kdyby takový výkusek a vychází z toho výkusku, vychází lajna, která je to jak kdyby slash, actually. Prostě to jde z prava hora do leva dola, akorát prostě z toho, z té nožičky. A potom, až jete po té sleši, tak je tam malá horizont linea, která pokračuje doprava. A z tama je jak kdyby klaxon, je to jak kdyby left triangle vyplněný. Tomu říkám klaxon. Left triangle vyplněný na konci té liney. A to je jediné, co vychází z té celé outliny. Myslím, to nějak nedokážu pochopit, ale ty vole... Říkáš takové dvě hlavy jsou tam, dva kroužky, jo? Ano, vlevo nahoře je kroužek, jak kdyby uprostřed skoro čtverce pravidelného, vpravo nahoře uprostřed pravého horního obdélníku. Ne, uprostřed, ale trošku pravo nahoře. Je to obdélník, to vpravo nahoře, jak kdyby. Ale není dokončený, je to prostě jedna outline. Fakt se koukám, jak nejlíp můžu. Prostřed čtverce vlevo nahoře. Ano, vlevo nahoře je jak kdyby outline na čtverce. Hmm, ale není dokončena. Outline. No jako, je to, prostě je to jedna velká lomená čára. Prostě je to jedna čára. To je všechno to, co tím myslím. Jakože je to prostě obrazec vytvořený z jedné čáry, která je různě zaklikacená, ale spojuje se sama do sebe. Takže je to 1, 2, 3, 4, 5. 20 úhelník. Nepravidelný samozřejmě, ale 20 úhelník. Všechno je to jedna lajna vlastně, jo? Mhm. Akorát vlevo dole z toho vychází teda další jako lajna, takový slash a čárka a potom left triangle, který na to je napojený všechno. A nahoře je kříž, který z toho vychází, z té lajny jedné. Všechno je to jedna Kolik lajna. Kolik je tam křížu celkem? Jenom ten horní uprostřed, který má jako tři pacičky. Gs pomohl. Je to asymetrický. Ano. Já tady vidím všechno, co tam může připomínat. Hmm. A tyhle, tady fakt není nic, co by to... Doufám, že to nebudeme muset kvůli tomu restartovat. A jak se tak koukám, tak asi jo. To tam musíš najít přece někde. Tyhle, tak... já nevím, jak to vidíš ten manuál. Když začneme, najdi si nějaký, který má vlevo nahoře jak kdyby čtverec, ale není to actually čtverec, jako je to prostě, jak kdyby ta outlina tvoří jak kdyby čtverec, ale není spojený a je v něm kroužek. Kdyby mentální breakdown. Vlevo nahoře čtverec, který má ve sobě kroužek a já ti pak popíšu, jak to pokračuje. Jo. Yeah. Je to lowercase hotel a potom ALPHAS. Lowercase hotel a potom... Ne, uppercase hotel a potom lowercase ALPHAS. ALPHAS?
Jo, Halpahas. Jo, a poslední stage je zase, když bych to vzal, ne. Vlevo, je to jak kdyby uniform, který je otevřený vpravo, actually uniform, který je otevřený vpravo, který má skrz, jako, jak je symetrický uniform, tak má horizontální lineu skrz sebe, prostě je přesně, když by ten uniform byl normálně tak vertikální, ale teď je natočený, takže horizontální lineu, je jak kdyby napojený do nějakého vypínače, je to jak kdyby obdélník s kroužkem, a ještě na skrz, to znamená přede mnou vertikální linea, která je trošku tlustší, tak jsou dva kříže, jak kdyby přes ten uniform, který je otevřený doprava, a potom tak jsou... Jako je tam hodně kroužků, jo? Čtyři kroužky plus pátý přilepený plus šestý v tom obdélníku a potom nějaké okrasné jako výstupy z toho uniformu. Jo, je to velký lowercase, tady hovno, uppercase golf a potom AAP. GAAP. Nice Dan 32 je 8. Mě poser. Kolik jsme na tom strávili? Jo. Nechci se ptát. No. Visual Impairment, pojďme udělat. Visual Impairment. Jo. Mám Red Creeper Face. Nevím, co je na to za souvenir. Je tam. Díky. Takže Red. Je to jeden corner a je to vlastně, dotýká se to prostoru mezi okem a pusou. To 2 2 by 1 a 2 1 by 1. Dohromady 6 pixelů. Jo. White a je to skoro checkerboard, ale mám tam jedno L-ko, takže jedno, chápeš? A potom dvakrát 2 by 1. A chci white. Takže L-ko, 2 2 by 1 a chci white. Dvakrát 2 by 1, chceš white. To je ten L piece plus ty 2 1 by 1. To solve. Stage 33 je 4, nice. Ještě něco jsem tu měl, ten Boggle, nebo jak se to jmenuje. Jo, Boggle. Mám Delta 1 X-ray, Charlie 2 Romeo, Charlie 4... Jestli počkáš, celkově, X-ray, Delta 1 X-ray, jo? Ano. Charlie 2 Romeo, a řekej mi jenom písmena teď. Delta je Charlie 4 a Tango, ještě je tam, Bravo 4. Jo, okej. Okay. Dobrý. Charlie 4, Delta 4, Delta 3. Jo. Alpha 2, 3, 4. Charlie 2, Bravo 1, Charlie 1. A naopak, Charlie 1, Bravo 1, Charlie 2. Ty vole. OK, Bravo 4, Alfa 3, Alfa 4. Solve, stage 34 je 7. Desired car second stage visual impairment. White. Děkuju, 34 byl 7. Blockbusters. Jo. Delta, Yankee, Mike Kill. Jo, Yankee. Juliet. Yep. Quebec nebo India. V tom případě India. Mike. Echo. Pal. Juliet Sierra. Juliet. Delta Hotel Tango Juliet, takže ne, Juliet ne. Delta Hotel jo, Tango. Juliet, jo. Ne, ona je zpátky. Delta Hotel Tango. Tango. Quebec, že jo? Ne. Victor. Ne. Sorry, já jsem strajknul. Já jsem nevěděl, že je to třetí možnost. Já jsem slepý. Dobře, jdem dál? Jdem znovu tím pádem, jo. Restart, jo? Jo, ne, jdem prostě dál tango, pokračujem. Tango. Tango, jo. Charlie Alpha November Romeo. Charlie. Lima. Romeo Uniform Echo. Lima. Yankee. Yep. India. Mhm, yep. Solf, stage. A co bylo poslední? Poslední byla India? Poslední press byl India. To, co jsem ti říkal, tak nebylo poslední. Potom byla Lima, pokud jsem ti říkal okay. India jako poslední. Dobře. Initial Page. Shapeshift, stage 35 je 0. Shapeshift, solved second. Round flat. Děkuji.
děkuju. Numbers, nebo jak se to jmenuje. Mhm. 9-3, když dám activate. Mhm. Cool. Dobře. 5, 6, 7 a 2. Soul stage 36 je 4, last letter blockbusters, to byla ta Lima tady. Lima. Jo. Už asi Baba is who? Jo. Wall is stop. Tak řekni dál. 7 je prime, že? Ano. Co je push? Baba. Ok, to je ten bílej teda. Takže below and to the left about the below and to the right of the character that is below to the left. To znamená, že to, co je dolů a do strany od toho bílého, tak to ještě nemačkej. A od toho potom? A potom ještě a od toho znovu dolů a do strany, bych řekl. Jo. Yeah. To solve. Stage 37 je 9. Horrible memory. Second stage. Label of the button. Prest nebo? Prest. 2. Díky. 37 byla 9. Ta alchemy. Yep. OK. Kde mám začínat? Top right? Spodíme, jestli to má suvenýr. Jestli jo, tak jsme v prdeli. Nemá, naštěstí. Top right, jo? Jak top right? Já ti budu říkat. Aha. Takže znáš ty symboly nebo ne? Ne. Tak. Okay, takže ta hvězda, jestli je naproti toho kruhu, co má v sobě něco? Jako přesně naproti, ne, není. Ne. Pokud je pentagon, adjacent od septagonu. Ne. A pokud je fire úplně vlevo. Co je fire? Jo, tam to není. Sorry, fire je trojuhelník. Není. Není. Dobře. V případě cool. Co je middle symbol? Hvězda. Hvězda creation. To znamená, že... Oh, wow. Zmáčkneš submit? Teď jo. Halo? Jo, ne. Měl bys zmáčknout, jo. Měl bys zmáčknout submit. Potom ten green button, co je top left. A znovu submit. To je solve. Stage 38 je 1, nice. Já vím, jak to dělat, mě to vždycky akorát buguje. Jo, je tady to 1-0. A je tam nějaký nápis na to. Jo, 64, jo. Asi je to India, Mike... Musíš říkat lowercase, uppercase. Uppercase. Yeah. Uppercase India, uppercase Mike, lowercase Mike, uppercase golf. Okay. India... Uppercase Mike říkáš... To dělám takovým tím divným způsobem. Nejzbytečně nejsložitějším, ale vždycky mi to vyšlo dobře. Tak. Binary. OK. Tvoj string je 100000. V čem jsme? Co? Jo. Já, ano, to mám psát, jo. Tak říkej, for. Říkej, promiň. Píš, 100, 000, 110, 010, 011, 000, a potom 0110. Potom podržíš ten green, dokud se to nesubmitne. Ano, zmizel display, můžu to pustit, jasně. Jo. Korrekt. 39 je 4. Play fair. Nemáme strike, že? Ano, jeden strike, přesně tak. Ty vole, jaká je barva jenom? Orange. To je zatím všechno. Máme pořád Monday. Jo. Máme jenom jeden strike, ale... Ještě.
Něco mi přebývá. S. OK, message. OK, November Kilo. Yep. Tango Kilo. Yep. Romeo Victor. Alpha Delta Charlie Bravo. Stage 45. Hyperlink. Ne, pojďme uvrhní, promiň. Connect, only connect. Já tady furt se rozjedním binary. Viper, Flex, Water, Reeds, Lion. Flex, sorry, nefunguje mi ruka. Water, Reeds a Lion. Lion. Řekl bys mi to ještě jednou pro manuál, jenom rychle. Viper, to Flex, Water, Reeds, Lion. Dobrý, to je všechno. B-E-E, K-E-E, Pers, Beekeepers, B-E-E, K-E-E, Pers. Říkal jsem ti, říkáš, jo. 12 minut. Twisted Flex. Mám jít? Jo. Máme prázdnou množinu, jak kdyby Oscar, který má slash v sobě. Jo. Alpha Echo spojené dohromady. Jo. Alpha, který má nad sebou circle. Jo. A potom dlouhá Ačko, dlouhý alfa. Jo. Echo, který má pod sebou jak kdyby Charlie. Jako je, koma, jo. Charlie, jak kdyby to vypadá. Je, Charlie, a jasný. Máme přehlasované U, takže dvě tečky nad ním. Je, to je všechno. A máme Mike Quebec November. Je. Charlie. Můžeš selectnout Alpha Circle, Alpha Echo a Oscar Lina. Ano. To definitivně. Zbytek nevím. Pokud jsou tam už jenom tři další divný znaky, že? Ano. No jako divné, no. A s čárkou. Ano. A s čárkou a Unifam přehláskované. Dejme tomu. Mike. Quebec November, to mi úplně nic jako nedává. Dává. Mike November a Echo... Echo s tím... Počkej, jste 41 je 3 a teď říkej? Mike normální, November a Echo s Charlie. Jo, jste 42 je 9. Hyperlink, Chip Checkout jsou, a Moon. Hyperlink. Dobře, Fialová, nebo Lavender taková. No, popiš. Uniform, která jde doleva, jako otevřená doleva, a nad ní je jedna tečka, nebo jako square. Je to actually krásný uniform, do otevřený doleva a nad ním jedný square. Ok, tak se koukáme na jiný Lavender v tom případě. Možná mint teda v tom případě? Je to jako taková fialová, já bych řekl, že je to Lavender, ale nevím. Víme to co? 14 segment display, to nemůže být, ne. Uniform otevřená doleva. Ano, Lombax? Ním... The fuck? A nad ním square, no. Tady se nic nepodobá, to... Nemůže to být zóny? Možná. Uniform otevřená doleva. Ano. Jo. A nad ní tečka. Jasný, taková flat, ok, dál. Ano. Blank, nebo takže asi černá a je tam smajlík, jak kdyby... Jako to je byl jediný znak tam? Ano, ano, tam to byl jediný znak, tady je zase jeden znak a je to smajlík, který je kdyby mech, takže horizontal face má. Říkáš černá, jo? Asi, není tady žádný outline. Mech. Ok, a to je taky jeden symbol. Ano. Další je... Počkej. Je to follow the leader.
Jo, jako už to mám napsat, jo? Jo. Takže Já to nebudu dělat kliknu normálně. čtverec. Jo. A najdu ten memory, takže f. Dobře, já ti zadám. Chip checkout je 22. Ketchup, potato chips, lotion, candy canes, lemons 1 a potom 1,5 je chicken. 1 lemons a 1,5 chicken, jo. Ano, a je dneska pondělí. Yep. Já si to nedopamatuju, ještě jsem to dneska dělal. A 43,9. Yep. A hieroglyph bottom left, to znamená čtvrtý. Water. Šest celých sedm sedm. Ale nejde odpověď hlavně, jo? To je stejně, mluvím pro sebe. Dva celá okay. 1,14. Moon. Uh-huh. East a to southwest. Jsou lit. Yep. Chip checkout byl 22, že? Yep. A 5 je poslední stage, nebo další stage. 44, ne? 44 je 5. Hyperlink třetí charakter. Zulu, uppercase. Ano, díky. Tak, 5 minut. Díky za stres. Promiň. Poslední modul, kromě amnížie a tamtoho. Tak, okay. Jsi říkal v east to... Southwest. Soulit. Klidně mi říkej, já už tomu rozumím, takže klidně tě budu. Firstly, D batteries 0, second unlit consonants 3, thirdly digits 2, third lit from right AA 2, fourth unlit je prdele, northeast, což je port 2, second unlit from right in north, ano. Indicators 2, final unlit set 5, což je modules, port plates, final set 2, a míň než 3 je outer, což je skoro všechno tady. Tohle je inner, tohle je center. Start with the rightmost unlit in northeast. Ano. Some of the serial, že 1, 2, 3, 4, 3, ano, budeme 8. Na něm. Budeme na něm. Teď máme Quebec, takže 7, 1, 90, 20, 62, 30, 60. Takže 1, 70, 6, 6. Jo. Zase 6. To je 56, takže ano, 6. 28, 2. 56, takže 4. Mean, takže... OK, northeast outer. Southeast outer. Ano. North outer. Ano. Jo, dobrý. Center. To je solve, stage 45 je 5, amnesia, orange. Jaká barva orange? 5. Špatně, červená. 4. To je dobře, two digit numbers was given in numbers. 9, 3. Second initial lit set clockwise order moon. První byl east, takže potom south east. Ano. Boggle initially visible. X-ray Romeo Delta Tango. Ano. Jedna Solf, pojď rychle, 1 minuta a půl. 5, 3, 2. 0, 1, 8. 2 je špatně. Ty vole. A trojka svítí. 1 minuta 20. Sorry. 1. Ano. 9, 6, 3, 6, 1, 6, 9, 9, 9, 0, 3, 2, 1, 0, 4, 9,
651 150 487 323 303 638 230 95011. 95 a pak? 0 1 1. Solv. To píče. 19 sekund. Já nechci tak nadávat na těch videách, ale to je úplně stresující. Jo, bylo to stresující jak kráva, bylo to stresující jak kráva. My máme si ten nejhorší čas, ale jak to někdo mohl dát za takový čas, ty vole. Jsi kdyby jsme cvičili tady tohle, když jsme tohle pocvičili, tak jako jo, jde to, ale... Co to je za bombu tohle, jak se jmenuje? A not so hard. Not so hard. Wow. Nejlepší čas je 17 minut do konce Legend Willy, 12 ze fot. Burnial 2.30, vidím Burnial. To. Jako jo, dali bysme, věřím tomu. Pět by šlo, ale já jsem neznal některé moduly, ještě jsem posral Blockbusters, já. Binary Buzzle jsem se staral strašně dlouho, takže jsem ti hodně dlouho pomalu asistoval. Byl to náš druhý pokus. A mnížu jsme přepočítali. Takže ještě o jeden strak jako víc takhle. Jednou jsem se překlikl ve Forget Me Not ke konci, kdy jsem už jako přeskočil jedno číslo v Mindu z nějakého důvodu. A protože jsem řekl, já jsem řekl totiž pojď rychlejš. A tím jsem přeskočil číslo. A no, to myslím, že tak jako schrnuje nejvíc asi, jak se jmenuje ten modul Identification, jasně. Už jenom to slovo. Samo o sobě říká. Mě zajímá, jak dlouho jsme na tom strávili. Tak jo, tyjo, dali jsme to, jeden zase z nejstresovějších tyjo, diffuselů. To je fenomenální. Co bys k tomu řekl ještě na YouTube? Ten Moon zdal tyjo, za 2 minuty, Cheap Checkout zdal okamžitě, Hyperlink, to bylo 10 sekund. Jo. Nevěřil jsem tomu no, v ten moment, ale když zdal ten Hyperlink okamžitě a Moon byl center, tak jsem byl jako yes. Ty vole. Jo. Chceš něco říct? Já jsem dal 2 chyby, ne, 1 chyba na Forget Me Not. Jo. A v čem to bylo, to mě zajímalo. To je taky. Já jsem se četl 3 a 8 jako 2. Jasný, to jsem celé já prostě. Yeah. No jo, dobrý. Tak jo, tak děkujeme za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, tak dejte like, případně odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.